Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska jsem tu s Karlem a hrajeme Mome 2, ano. Takže to je velice dobré. Já jsem byla samozřejmě na private serveru. Ano. O, Karel. Tak jo. Zajímavé. Tak jo. Tady Karel, ano, Karel tady. Dneska, velice se omlouvám, že minulý týden nevyšlo video, já jsem prostě neměla čas. Spíš na to video, já jsem ho v pátek neměla ani natočené, protože jsem ho v sobotu nestala natočený, v neděli jsem ho neměla natočené, na to, že bych ho zvládla do konce týdne vydat. Takže prostě není video, no. Tomu se vyjadrovat radši nebudu, no. Protože prostě tak, no. Ale tenhle týden bude. Nebo jako je. Doufám teda. Doufám, že jo, pokud ne, tak ne. Mít Rimu. Ty má nějaký kruh divnej. Co to je třeba? Co dělá? Normálně. Záhada století. Jsem prostě připravená na všechno. Tady. Zajímavé, jak moc mozku. Zajímavé. Jupi. Jo, já jsem velice nadšená. Jupi. Ano, mám jiný face od minulého videa. Tam ten je horší než tenhle je přijde lepší. Aspoň trochu, protože oni mi sice vrátili jako robuxy, jako 50 robuxů mi dali. Ono to samozřejmě stálo 40, dali mi 50, no tak to je velice super, no. Takže prostě tak. A za 50 žádný face není, všechny jsou tak za 60. Takže já prostě nemám jiný face, takže nic, no. Nic moc, já jsem si chtěla koupit tuhle masku, že bych si jako koupila, jenže ta byla za 65 a to je moc. Jde až moc. Jsem šerif. Ariel. Dobrý Karel. Proč? Vyřešený problém. Normálně lifehack, jak vyřešit problém se skákání, bude asi. Počkej, proč mám v podstatě? Jo, já jsem si nechala tuto, počkej. Proč? Jo, aha, já myslím, že jsem zmatená. Já si to ghostli. Ne, nechám s tím Traveler. Jupi! Jo. Je zima. Já, nevím. takže tak. Já jsem zimou, no. Šerif, už po třetí. Nebo po kolikátý? Nevím. Podle mě po třetí, ale nejsem si jistá, no. Já totiž nevím. Já nepozoruju každou sekundu svého života. Natolik, abych to věděla. Jsem tě málem trefila. Ty. Se mi nelíbí. Bude dlouhý boj.
A velké díži pro Karla. Velké díži pro Karla. Ano. Samozřejmě vítězství se musí oslavit, to velice dobrý vemu tam. Nepřemýšlím nad tím, že bych si koupila nějaký emote. Spíš možná si našetřím prostě. Já se našetřím, tady to měla X-ray a Ghost, to má potřebu 12, tak to úplně našetřím. Nevím, možná našetřím, možná ne. Crafting. Crafting. Šerif, už počtete. Já nevím, co se jako děje. 5, 4, 3. Zase takhle nejlepší pozice prostě. Takže zaprvé nevím, že tam máte výhled do všech. Kdo vyhrál? Prostě co? Ona mě zabila fakt sekundu potom, co jsem umřela já. Teda co jsem já... Ona vystřelila po mě ten meč. Zabila mě, ale já jsem ji stihla zabít. Nevím, jak to bylo. To neviděla. Zpomalíme si ten záběr a koukneme se, kdo dřív koho trefil. Přímo teď. Zjistím, kdo vyhrál v Redditu. Teď to nezjistím. Chvilka ticho bylo, podle mě já jsem to dala. Jasné, že jsem to dala asi já dřív, já nevím. Zjistíme, jak to přesně bylo. Jestli nás hraně. Počkej, já jsem šerif už po třetí, teda po páté, no. To je takové překvapivé trošku. Pro někoho, pro mě třeba ne. Už po páté, to už nikoho moc nepřekvapí, no. Kdyby tam někdo, když tam bude, tak já ji uvidím a střelím po něj. No jasné. Já jsem se lekla. Jak nevím co. Ježíši, ale dobré, GG, ano. To jsi strašně lekla. Karle, tohle mi nemůžeš dělat. Nemůžeš. Nemůžeš. Z toho lekla. A taková věc. Pokud chcete více videí z Robloxu, tak mi napište do komentářů samozřejmě. A taková jako veliká challenge, no. Ono, upozornění takové, jsem to chtěla. Je nová challenge o nejlepší fanart. Takže podmínky jsou v komunitě a ještě o tom bude short, ale ten vyjde asi taky v pátek, takže tak. Ale platí to, zatím tam datum není, ale podle mě to bude od začátku, podle mě tak, nevím, prostředku dubna do nějaký doby třeba. Nebo jako já neřeknu od kdy, spíš já řeknu prostě do kdy to je. Takže tak. Absolutně netuším. Já. Dobré. Tak asi toto bude konec dnešního videa. Já vím, bylo to kratší videjko, ale prostě já nevím. Tohle je kratší videjko. Příští video už bylo delší, ale tohle je kratší videjko, no. Takže tak. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Dejte like, odběr samozřejmě a dáme 500 odběratelů a tak dál a mějte tak ču.